Vítejte u šatníků. Dneska se jdeme podívat do šatníků novináře Filipa Titlbacha, autora super podcastů a taky člověka, který má hodně originální způsob nakupování. Možná vám bude blízký, možná vůbec. Filip nakupuje jednou za rok a online hodně věcí najednou. Proč to dělá? Protože jsem hrozně línej, to je první jako moje vlastnost. A druhá vlastnost je, že to je velmi efektivní. Já si třeba jdu vybrat nějaké dvě věci, co se mi někde jako líbí, a pak si uvědomím, že já nemám ještě boty a nemám ještě kalhoty a včera jsem měl hnusný triko, který jsem vyhodil, takže já si nakonec koupím třeba věci za 30 tisíc jednou za rok. A mezi těma věcma se občas objeví i bizáry. Myslím si, že se to stává všem, nedělejte, že ne. A mezi těma bizárama třeba, co jsem si koupil naposled a ještě jsem to nikdy neměl na sobě a ty pochopíš proč. To je moje košile s masařkama. Ke který nemám nic víc co říct, ale ty by se k tomu jako fashion guru mohla vyjádřit. Věděl jsi, co to je? Věděl jsi, že tam jsou masařky, když to kupoval? Protože jsi na mě zlá? Věděl, no. Jakoby věděl. Jako, já jsem si myslel, že to jsou jako motýlci, že to bude jemný a že to bude takový jako... jako romantický. Super. Já přemýšlím na to. Je to cokoliv jiný, než romantický. Já přemýšlím na tou příležitostí, na kterou si to Filip vezme, tak jaká to bude, to se dozvíte v podcastu, takže si určitě poslechněte Šatníky s Filipem Titlbachem. Šatníky. Příběhy módy z českých skříní a ulic na rádiu Wave.